Ahoj, já jsem Oli a připravuji videa o chemii. A teďka se chci podívat na názvosloví tzv. Peroxokyselin. Co je na nich velmi jednoduché, je právě tvorba jejich vzorce, protože ono prakticky se jedná o to, že nahrazujete oxidový kyslík s minus dvojkou za vlastně peroxoskupinu, což jsou dva kyslíky každý o minus jedničce. Takže místo jednoho kyslíku vy vlastně dáte dva. Tím pádem ve výsledku vlastně do toho vzorce vždycky jenom přičítáte jeden na tom kyslíku, tedy u jednoduchých peroxokyselin. Takže prakticky si to ukážeme teďka na příkladu kyseliny peroxodusičné. Zase začínáte tím, že máte kyselinu dusičnou. Kyselina dusičná, věřím, že zase znáte naspaměť, už je její vzorec, případně koukněte na moje video k oxokyselinám nebo k názvosloví prostě kyslíkatých kyselin a měli byste umět určit prostě tyto vzorce jednoduché. Takže to je jenom kyselina dusičná. No a peroxodusičná kyselina vypadá tak, že jakoby formálně odčteme jeden kyslík, takže jakoby HNO2 a k tomu přidáte dva kyslíky peroxidové. Takže ve výsledku je to HNO4. Zase musíte si jenom uvědomit, že vlastně ten kyslík, který tam je, tedy dva kyslíky z toho, každý z nich má minus jedničku, dva kyslíky, každý z nich má potom minus dvojku. Jo, čili každý máte vždycky prostě jiná oxidační čísla podle toho, kolik těch skupin se tam dá. No to je právě příklad toho druhého, toho druhého příkladu tady. Diperoxouhličitá kyselina. Takže tady bacha, tady máme vlastně, že budeme dávat dvě peroxoskupiny. To znamená dvakrát ten kyslík po dvou. Kyselina uhličitá vypadá takto. H2CO3. Toto je kyselina uhličitá. No a když to má být diperoxouhličitá, tak nepřičteme jenom jeden kyslík, ale logicky dva. Takže ve výsledku ten vzorec vypadá takto. H2CO5. To je jednoduché právě proto, že ono nic jiného neřešíte, protože stejně po vás vždycky budou chtít akorát ten sumární vzorec. No a teďka tady máme ještě peroxodisírovou kyselinu. Ať trošku se už cvičíte v tom, co slyšíte a vidíte napsané. To znamená, bude to jenom jedno peroxoskupina, ale na kyselinu disírovou. Tak, tady si pro jistotu určíme celý vzorec, ať neuděláme chybu. To znamená disírová kyselina HSO. Disírová znamená dvě síry v oxidačním stavu plus 6. Tady je to minus 2, tady je to plus 1. Takže je to 2x 6 je 12. To by bylo 13, takže musím dát dvojku 14. Takže správný vzorec kyseliny desírové H2S2O7. Pokud nevíte, jak jsem to udělala, koukněte na video o polykyselinách, názvosloví polykyselin, což je vlastně od videa před tímto. A, no a teďka, jak s toho udělám peroxodesírovou? Velmi jednoduše, jeden kyslík O2- nahradím za peroxoskupinu 2-, tím pádem vychází ve výsledku jeden kyslík navíc, H2S2O8. Toto je tedy kyselina peroxodesírová. No a teďka prakticky vždycky se setkáte s tímhletím převodem. To znamená, budete mít napsaný název a máte napsat nebo najít vzorec. Ono totiž, když vám takhle napíšu tuhle samostatnou kyselinu a neřeknu vám, že je to peroxokyselina, tak byste ji zase mohli si ji splést nějakou oxokyselinou. To znamená, že byste všechny kyslíky brali identické jako O-2. Ale to je ten problém, proč většinou se tady vyskytuje pouze tato otázka. Přesto, kdyby se náhodou vyskytla otázka opačně, to znamená, která je toto peroxokyselina, tak zase půjdete opačně. Budete prostě předpokládat, že to bude nějaká peroxokyselina, takže ve výsledku odečtete kyslík, takže uděláte z H3PO5, uděláte H3PO4. A to už znáte, tento vzorec, zase kdybyste neznali, musíte určit, ale je to kyselina trihydrogen fosforečná. To znamená, že název této peroxokyseliny bude peroxofosforečná kyselina. No, už tento tedy vzorec, peroxofosforečná kyselina. Tak. No a teďka tady pod tím mám můj oblíbený chyták, který tedy dávám jenom opravdu už jako takový ten úkol jako s hvězdičkou. Protože tady máte napsáno H2SO4. To samozřejmě jako sumární vzorec odpovídá kyselině sírové. Jenomže já chci, abyste mi určili, o jakou peroxokyselinu se jedná. To znamená, zkuste mi napsat do komentářů, asi ještě jednou projdete toto video. Napište mi, jaká je toto peroxokyselina.